Takže čau lidi, vítejte u dnešního videa a dneska to bude takový informační video, který si rozdělíme na tři části. Takže první část bude, kde proč nevycházely videa, druhá část bude, druhá část bude, v jakých intervalech budu ty videa natáčet, a třetí část, na jaký videa se můžete těšit. Takže začneme rovnou s první částí. Protože ty videa jsem natáčel, protože od středy do neděle jsem byl pryč na Moravě, a jinak jsem prostě neměl čas. Čas, no, jsem nechtěl, mám hodně kroužků, takže jsem neměl úplně čas a nechtěl jsem moc natáčet sám. A takže rovnou můžeme jít na druhou část. A druhá část je v jakých intervalech budu natáčet videa. Videa se budu snažit natáčet aspoň jednou týdně. Mě ty videa budou nejčastěji dvakrát denně a nejmín častěji jednou týdně. Asi ve čtvrtek je budu nejvíc natáčet, protože nemám žádný kroužky. A třetí část je, na jaký videa se můžete těšit. Tak tenhle týden budu natáčet ve čtvrtek, takže pokusím se vypít spray bez krknutí, to byl Patrikův nápad. A ve čtvrtek taky budu natáčet, že pojedu vlakem, už to mám naplánovaný, ale ještě to bude tajemství, jaký ten vlak bude. Ale nebude to žádný osobák ani spěšňák. A bude to, ten vlak pojede přes Hlavák. Na Hlaváku bude jako po 6. hodině. A ten vlak má často zpoždění. To je nápověda za tím, co vám dám. A ještě, já mám pocit, že tím vlakem, Patrik mi říkal, že tím vlakem možná pojede a možná dřív než já. Ale lidi, nepište mi pod to video, že ho kopím. Byl to můj nápad, že tím vlakem pojedu a on mi to možná vyžer, když ním pojede. Takže on mi to možná vyžer, možná ne, ale byl to můj nápad. Já jsem to jenom řekl ve škole a prostě tak to možná tím pojede. Ale já doufám, že ne, že mu to rodiče nedovolí. A to je asi všechno z tohoto videa, co bych chtěl říct. A takže, jo, to je všechno z tohoto videa, takže u dalšího videa zase čau.